Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom. A tímto vás všechny moc vítám u 6. dílu ze hry This War of Mine. Tady chudák Pavel už kapinku klopítá, potřebuje si nutně odpočinout. A jak je na tom náš kapinku specialista na psychologii? Anton si nějak nechce s někým povídat. Very hungry, tired. OK, ty jsi v depresi, jdi se konečně už vyspat. Pane Bruno, tady okamžitě zapálí oheň. A sakra, je wounded. Máme ještě nějakou tu bandáž. Sik na ni, takže asi nepomůže nic jiného. Bohužel budeme muset někde se na bandáž. Tak. Nic jiného schopen tady uvařit zatím nejsem. Takže, pane Antone, vy z tohohle nic neumíte udělat, co? My z tohohle nic udělat lepšího neumíme a co se týče tohle, tak to jsme schopni vylepšit, ale zatím udělám spíš ten Advanced Workshop. Jelikož tady sice nějaký jídlo je, ale tak dobře, vezmeme si to kapinku nekvalitně. A počkej, Mike, máme si kapinku nekvalitní jídlo, aby se nám neumřel chudáku. Jak jsi to otevřel, flákne s tím. what the fuck, zrovna tady někoho máme. Hey, help, please, open. Jdeme se podívat. Hladový Anton. Pojďte nějaký děcko. Jestli je to někdo, že chce pomoct sousedství, tak není kašlu, protože... It's me again. Tak povídej, co potřebuješ. To je tam ta. Can you protect us, please? It's me again, history. Nebo soused skrýdeme. Oh, you can use my husband's hunting shotgun. Yes! Super, maximálně se Antona zbavíme. A navíc budeme moct používat ten shotgun. Třeba ho dá jako dárek, to by nebylo dobré, nebylo špatné. Tak, pane Bruno. Pane zraněný Bruno. Už umíš udělat tu šovelku? Já to nevím, jak se vůbec dělá. Co to je? Heat lamp. To je, když bychom si chtěli dělat nějaký ty věci na doma. Což já bych měl taky asi pomalinku začít nějak dělat herbal garden, co na to je potřeba. Ježíš Maria. 30 dřev, 30 partů. Já potřebuji udělat taky nějaký lepší zařízení. Nevím. Zatím si všichni teda odpočiňte. A... Počkej, ty jsi jenom hungry. Příště, tyjo, já budu muset zase jít, tyjo, někam pro to dřevo. Já doufám, že docela mě zajímá. Opět budeme muset doskutu, je tam ještě spousta věcí. A já dám end day. Jelikož ty spí v posteli teda, ať si odpočineš a ty pojď scavengeovat. Nemůžeme jen tak zaostávat a musíme něco dělat. Jelikož potřebujeme prostě spousty těch surovin na třeba na tu garden a tak dále, na to jídlo. Ježíš, proč si pořád v depresi? Si potřebuješ popovídat nebo já nevím, co bys pořád rád. Asi se bude chtít vyspat. Tak. O, skvělé, tohle všechno si vemem. Já dám grab all, pak ty věci odhážu. Tak. Dělej. Tady, to je dobrý. Já teda nevím, jak mi to půjde v nějakých dalších částí hry, kdy asi ten běh bude mít větší využití. Těch cukříků můžu mít přece až 10, že jo? Já hlavně potřebuji to dřevo, hlavně teď asi bude taky zapotřebí, počkej, tu jednu vodu můžu asi zahodit, mám ten filtr vlastně,
Takže si vodu jsem schopen udělat a asi bych měl teda nějak asi zlepšit ten sporák konečně, nebo nějaký ty věci, tu herbal garden udělat. Koukneme na to. Potřeboval bych nějakého nového scavengera. No nebylo by špatné, kdyby jsem dostal tu brokovnici, to by mi docela i vyhovovalo. Tak. Skvělé, ještě se podíváme do hořejšího patra. Tady už jsou jenom nějaké drobnosti. Tady to nejde otevřít, to je na ten paklíč. Tak, a dřevo. Jednoznačně. A tady si můžu dát ještě jeden ten komponent. Dobré, tady už taky nic není. Uděláme se ještě jednou na opatrovejš. Chudák, tady někdo leží, nějaká mrtvola. Bohužel tam nejsem schopen se zatím momentálně vůbec dostat. Já bych potřeboval nějak unlockovat tady ty věci. Škoda. Dobře, takže ty běž do exitu. On automaticky takhle rychle utíká. Možná, že jsem mohl toho Marka i nějak předtím zachránit rychle, bohužel. Nejsem se já dokázal zpamatovat, jo, tak... Vlastně jako už by měl v sobě kulku, takže kdo ví, jak to mají tady vychytaný. Když má někdo v sobě kulku, tak možná... Už bych mu asi moc pomoci nedokázal. Ale pan Anton je zpátky. Hello, look at stuff. Anton je zpět, he helped protect neighbor against him. A je zpátky s nějakýma nábojema. No, to se asi bude hodit na to. Udělám okamžitě všechnu vodu. Počkej, já nemůžu zadat víc, jo, tak make. Což je super. A já se teda kouknu, co tady vlastně můžu nyní pořádně stavět. Sice můžu tady zabarikádovat další věc, ale to asi nemá cenu. Neočekávej moc, ale voda by se mi hodila. Možná lépe trap for small animals. Metal workshop. Ale tady by se mohl asi dělat ty věci. Asi budu potřebovat něco udělat takového pro tu self defense, jak tady píšu, tak zkusíme. Udělat toto a dáme to tadyhle vedle tohohle obyčejného workshopu place. Tady se nám už dělá voda. Pane Pavle, jděte si odpočinout. Vypadá to, že jednu noc udělám asi, kdy jenom nechám odpočívat. Když zase budeme muset schánět asi hodně to. Budeme muset schánět nějaké jídlo. Vypadalo to, že jsem ho měl dost, bohužel. Bohužel všichni jsou hladoví a mám jenom jednu konzervu s jídlem, což není nic moc dobrého. Pane Antone, co tady umíme? Umíme dělat paklíče. A tady ten crowbar by možná konečně to páčidlo potřeboval, jelikož v tom squatu bylo ještě něco, weapon. Wow, koncert, jo, nůž, knife. Šovelka, no dobře, jdeme se vybavit, takže jedno ten topáčidlo a já předpokládám, že s tím možná půjdu vypáčit i takový ty železný, jak to tam je, takový ty železný tyče, na který jsem občas narazil, jelikož zatím, že bych... Tu byla nějaká pila, to mi nepřipadá, doufám, že se to moc nezničí, že stačí vytvořit jedno a on to bude moc používat. A teď asi udělám tu šovelu, i když potřebuju ji tam nahoře, ji nepotřebuju momentálně někde jinde, leda kdybych šel někam do... Ale tak já bych si to nějak nejdřív asi oblít obyčejně. Tak, vytvoříme... Kolik jich potřebuju? No, zatím jenom jeden. Snad nás nikdo nepřepadne. Možná bych měl znovu zabarikádovat ty.
další okna, je tu docela dost děr, ještě to tak vypadá, nevím, jestli na to momentálně mám. Křeslo. Ale tohle by mohlo... Tohle by mohlo pomoci na, pomoci zapomnout na válku. Zkusím vytvořit, doufám, že to je nějaké lepší. Tady už žádná jiná postel sem se stejně už nevejde. Takže to placeneme sem, tady budou mít takovou klubovnu odpočívárnu. A za zbytek udělám podpalovače, aby měli teplo. Budu muset sehnat příště nutně tu bandáž. Sekerku zatím nemám. To vím, že jsem třeba viděl, jak třeba rozmlátili i nějaký ty skříně v traileru. A co pak tady máme? Máme tady to, další tady tu bych potřeboval věc na ten nůž. Bych mohl jako pobodat. Weapons, máme náboje, to je hezký. A všichni mají rádi cigarety. No. Počkej, už má to. I am really worried about... Má hodně strach o jídlo, no. Maximálně se můžeme tady všichni opít. Budu muset, ale musíme někde sehnat jídlo. Předpokládám, že v tom sklotu to asi moc víc nebude. Sakra, už by ho potřeboval, aby se mi vyspal tady ten. Ten, jak se jmenuje? Pavel. Nebo bychom poslali pana Bruna, který se koukám vyléčil z nemoci a jenom hungry, ale zase bude normálně všechno v pořádku. Fuck. Co, odpočívej ještě. Já si nechám příště už spát. Nic není jako dobrý spánek, jo? Wow, se tento, jo? Vyspal dobře, to je dobře. To je dobře. Jsem nevěděl, že mu bude stačit tady to. A já dám teda všechny takhle odpočívat. Počkej, a co potřebuji ještě na vylepšení kamen? Jo, ten teploměr, no to bude asi kapinku potíž. Každopádně tenhle ten je už z toho hodně znavený. Ale Bruna bych měl asi nechat gáredit. Tak. Bohužel nic jiného udělat nemohu. Momentálně cigarety, všechno si asi vypoužili, ty co jsem přines. Jednou jsem viděl tady toho Bruna kouřit tady na té židli. Takže dáme konec dne opět. Možná dneska stihneme 3 scavenge, kdo ví. A jdeme znovu do squatu, kde 81% minimálně... Ne, ty nepůjdeš scavengeovat. Sát, mrzutý. Ty budeš, vyspi se v posteli. Já vím, je tady to zrovna moc taktické, ale co mohu dělat? Hungry set, to mi nevadí. To snad ještě přežijeme. Tak, a... Není tady teda žádný jídlo. Kam já bych jenom mohl jít? Jo, oni jsou nějaký boje, tak se tam nedá dostat. Oni jsou okolo hrozný boje, haha. A justi. Ale to, tyjo. Nějaký svatý kostel. Něco na trade by mohl mít. No uvidíme, já tam zkusím tak nakouknout. Když zase jsem si mohl vyzkoušet, jestli jde otevírat ten squat. A ještě tam pořád je to dřevo, jdeme ještě do squatu a pak zkusíme teda ten kostel ještě v rychlosti příště. Tak. Mě zajímá totiž, jestli tam nahoře, ale ten je už tyjo, docela dobrý, v pohodě. Jestli tady nahoře. Tady, tyjo, tady měl docela zajímavý záchody a měli tam takhle žebřík k tomu. Jestli to jde. Fuck. Potřebujeme tu řezačku, no, to není dobré. Já se tam bohužel nikudy nudy nedostanu. Tak posbíráme aspoň finálně ten zbytek, co je tady. Takový ten zbytek, co by se mi mohl hodit. A pak se ještě nakonec podíváme do kostela, kde tohle všechno potřebuju.
A co je tady teda, když sem vlezeme? Jo, ježišmane, já jsem blbej, to jsem nevěděl, že to můžu takhle zničit. Doufám, že se mi to ne... Doufám, že se mi to páčidlo nepoškodí hlavně. To jsem nemusel dělat ten debilní paklíč, abych řekl pravdu. Tak tam jsou nějaký cennosti. Kafe, co tohle, to je quality roll up, cigareta. Náboje, tyjo, tak co já, aha, má to poškození, hm. Co já si vemu místo toho, ten cukr zatím nějak moc ještě nepotřebuju, náboj, a co tady to, gunpowder. By mohli ocenit nějaký ty vojáci, nebo někdo takovej. No, to jsem teda moc nevychytal, takže běžíme opět do exitu. A půjdeme se podívat do toho kostela. Jenom tady rozdám úkoly. Blbý je to s tím. Blbý je to tyjo s tím. S tím jídlem. Jo, skvělý, opět jsme našli velice krásné věci. Ale nesmíme nějak zapomenout, že nám dochází solidní jídlo. Very hungry, very hungry. To není dobré. Co, ale jako, jak se dělá tady? Tomu se to staví vlastně. Aha. Elektrické party. Potřebuji celkem... celkem 4. No. Tak. Těch sakra, co jim bych jim dal jíst? Jak oni si můžou zakouřit? Aha. Jo, že tady můžeme dělat cené cigarety, to je dobré. Ale zbytečně tím páčím dlem, už to chápu, už si zbytečně s ním nebudu likvidovat ty věci. Každopádně... Ježiš, on by si potřeboval úplně z toho zakouřit. No, bohužel momentálně nemáme jak si zakouřit. We need to find... Potřebujeme najít jídlo, no. Takže... Co já můžu ještě něco tady postavit, něco, než bychom šli dál? Jak jsme na tom s podpalovačem? Máme ještě dva, tak já jen tady nechám opět zatopit. Pane Pavle, vy jste rychlej běžec, takže máme jednu výhodu, že ten kostel bychom mohli vykrást krásně. A on by pak mohl úplně rychle odejít, teda utéct. A já teď zkusím, když dám konec dne, jestli bude odpočatej, ale to asi nebude, co? Ono to prostě musí běžet, ten budík, tak si mezi tím můžeme přečíst den 12. Najít jídlo je nyní priorita. Proč nám někdo nezaklepe s jídlem? Máme spoustu nábojů, kterými jsou totálně k ničemu. Potřeboval bych fakt, jo, najít jídlo. Co ty? Jestli tady jsou nějaký animals. Že by klidně snět krysu. Nebo tučňáka, no aspoň, že mu zůstal kapku smyslu pro humor. Jako je tady ta konzerva. Ale someone tyjo, možná přišel náš... náš židovský kamarád. Vypadá úplně jak nějaký židák takhle kapku, když by měl nějakou tu jarmulku. Ale možná právě přišla naše židovská spása. Jo, jasně, nemyslím si, že ti dám nějakou dobrou cenu. Takže potřeba zrovna tohle potřebuju, bandáž nepotřebuju, equipment nic jiného nepotřebuju, materiál, ale tohle tu jednu bych potřeboval na tu knifeku. A já se zbavím asi alkoholu. Interesting, ona exchange. Cože? To zase, tyjo, to by si měl přitvrdit. Velmi obyčejný stav, jo. Co já ti můžu dát? Co tady to je? Tady to, kde to je? Gunpowder. Kde to sakra? Já jsem, měl jsem to viděl před tady. Very common stuff. Hergu, ty mi štveš? Tady ty shotguny.
Co? Co běž tu cukřík? Máme spoustu cukříku. Hergot jenom za tyhle to, jo. Aspoň někoho můžeme pobodat. Ach jo. Co ještě potřebuji dřevo nějaký? Ale dám ještě v konce dvě dřeva, ještě jsem to zkusil. Nějaký tady ty party, ne? Dobře. No, velké svinstvo. Velké vážně svinstvo. Co já bych mu jiného mohl nabídnout? Tady ty pils. Nic speciálního, jo. Co bys ještě nechtěl? No nic, tak se zbavíme 20 cukrů. Cukr si umím sehnat ze skvotu. Tak. Budeš tady, když budu potřebovat něco víc, tak plafocuj ty jeden vetešníku, aby tě sejmul sniper a tě mohl vylutit. Jsme mohli bacit tím páčidlem a mohl jsem mít loot. Každopádně já jdu vařit. No jo, pořád by si smoukoval, máš snad hlad, ne? Předtím, než půjdeme do kostela, což je pro Poláky velice důležitý. What the fuck, kolik mám tady těch? Já si spálím ty knihy, jinak je nebaví číst. Aspoň jsem si nevšiml, že by nějak četli. Ačkej, jednu knihu můžu spálit. Kolik mám těch podpalovačů? Jeden, takže budu mít dva. A já potřebuji uvařit tři jídl. Počkej, sakra forte, já to vlastně neumím vařit, co? No nic, tak co se dá dělat? V rámci přežití jdeme si dát studenou konzervu. Škoda, že tady nejdou zaúkolovat to. Škoda, že tady nejdou zaúkolovat akce dopředu. Ale pana Pavla musíme se o něj teď aspoň kapku starat. Já ještě nechám chvíli spát. A skvělý, ještě jsem to neodklik, on by pak byl rozespalej, tak. A jdi si dá taky konzervu. Utíkej. Ty jsi takový ten rychlej, ale budeš tam rychlejš než děda, závod o konzervu úplně, hele. Závod o konzervu, kde to vzal tady tudy a vyskočil, jak byl možná rychlejší. Dělej dětku, mám hlad. Beze mě nebude víc jídla. Dobře, všichni jsou jenom hungry. Jak mám zrovna si čte knihu důležitě, zrovna jsem jednu zapálil, ty. Ne, čti si. Klidně si čti, já zapomínám vždycky to překlikávat. A ty můžeš, můžeme něco tu knifeku. Honem, utíkej, dědo. Vem si něco na kloubě a utíkej. Aspoň, že je teplo, to je dobře. Na tu knifeku potřebuji party. Teda komponenty. Dobře, tři komponenty, budu si to pamatovat. Budeme mít první obranou věc. Bohužel já nemám kdy a jinak sehnat komponenty. A pana Pavla můžeme, myslím si, klidně dát konec dne, jelikož nic speciálního tady na něj, ten je jenom hladovej. Jo, můžeme ukončit den, aspoň budeme mít víc času. The night! Moment night. Takže, scavenge, guard, ten je mrzutý, tak ať se z toho vyspí v posteli. A jdeme do kostelu svatého, no prostě do svatého kostela. Prepare. Buď umlátím toho. Bože, hrozné. Ale já možná budu muset umlátit toho kostelníka. Ať to zní jakoliv. Jo, když jsem byl dítě, chodil jsem se svými rodiči. No. Oh. Můžeme jít. Tady na to ty mají nějaký chlasty. Ty mniši jsou na to specialisti. Aspoň si oblídneme situaci. Situation na případně další zločin. Kdo by řekl, jo, jak tohle budu moc potřebovat. Ale já potřebuji jídlo spíš. Tady je starý kostelník. Jestli na mě... Jo, tak mi dej najíst. Nic tady není, jo.
Teď za mnou bude chodit. Snad nemusím umlátit kostelníka, tyjo. Tady něco běhá. Myslím, staré dobré časy, to je... Počkej, tam se něco děje dole. Kudy já se tam dostanu? Potřebuji kapku čistého vzduchu. Kdy to skončí? Počkej, proč se se mnou jako chodí tady? Tady to nebere jako zločinnost. Ty pálíš vola, on si včadí, ne? Tady bude možná hodně v těch sutích věcí. Co může být tady? Co se stane, když umlátím kostelníka? Má tu nějakého mladého pankáče. Dobrý den. Nemáte ganu, doufám. O, nevěděl jsem, že někdo tady. Snad mi musí dát najíst, ne? Nebo něco takového. Co za mnou všichni choděj? Proč mám lívovat? Počkej, jak to, že jsem udělal mistake? Já jsem nic špatného neudělal. On má nůž. Ale údajně bych mohl být na tom líp. Hele, tady ty věci můžu nič... Ne, za to se můžu schovat. Fagot. Já nevím, jestli ho mám umlátit, jestli se to vyplatí nebo ne. Ačkej, já jsem se mohl podívat, co tady ten má za zbraň, jak to vypadá. On, když je to naplněný, tak mám proti němu jakoby šanci. What the fuck? Utíkej. Co ty, jak na tom jsi? Sakra. Domlaď kostelníka, může za to tamten. Hajzl. Dělej. A utíkáme odsaď. Může za to tamten, protože na mě zaútočil, já jsem mu nic udělat nechtěl. Empty pockets, tak utíkej. Run to exit. Fagot, ty nemáme nic k jídlu a ještě mě pobodali. Hajzlové. No, to není dobré, takže v kostele nic moc nebylo. A pobodali mě, šmejdi. Jak, proč jsem nemohl vzít ten jeho nůž, to nechápu. Zabil jsem svatého otce, ke kterému jsem se kdysi chodil modlit, tyjo. Tyjo, tohle to, prej to bylo to poslední, tady to zabití, jsem hotovej. Fagot, to není dobré toto. Ne, se z toho nevypsychaří. Každopádně máme aspoň 8 tady těch věcí a budeme si moc příště udělat konečně díku. No, deprese, kapinku zraněn, takže ho pošleme odpočívat, on se z toho je schopný taky dostat. Jenom je to takový zdlouhavější, než kdyby se použila bandáž. Kapinku potíže s tím jídlem, jelikož jsou všichni hladoví a je to very hunger. Musel jsem udělat to, oni mě pobodali, co jsem měl dělat. O pytle. No nic, příště ho pobodáme my je, vezmeme nože a jdem na ně. Doufám, že nemají nic většího. Takže jo, já vám děkuju moc za skouknutí, mějte se hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za skouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.